Vlog číslo 2. Dneska bude zase nějaký klasický den, uvidíme. Teď jsme byli v bazénu. Pojď sem, bratře. Nevíme, možná někam pojedem. Že jo? Těším se, až koupíme hračku. Hračku, jo, prostě. Tady to je dvouhradce, chápeš? Posvědí se, krotíš, jak kdyby zvládli strn. Jsem crazy, hej, díky mi Sylvester. Ale ne Stallone, ale ne Stallone. Udělám se 40 a vydělám milion. Jo, ty večer mám strašně rozsekala, ale měl bych mi pomoct? Zvládá, ne, zatím. Jo. Zvedne se. Ty tam zapůl. Dobrý, dobrý, je živej, je to v pohodě. Veškeré. Právě jsme tak jako po bazénu, nebo tak něco, jo. Bratr se tak vykoupal asi na 2 sekundy. Taková jako ranní rutina tady naše. A nevím, převlíknem se, osprchujem se a jedem asi někam poblíž Benátek, nějaký město, teď nevím přesně, jak se to jmenuje, určitě to pak, až tam pojedem, tak tam bude název. Takže tak, no. Jedeme výletit. zkusím vám natočit nějak celý den. Jo. Jinak napište určitě do komentářů, jak se vám tyhle videa líbí, protože ještě pojedu na Sardiny, tak chci nějak feedback od vás v komentářích, co na to říkáte, ještě je co zlepšovat, vím. Je to takový hrozně divný vlogovat, jo, ale od každý nějak začíná prostě. Prostě, jak je to pořekalo vždycky? Z učený nebe nepadl. Ježíši Kriste, no nic, jedem. Nic, přísně energie. Kam jdem teďka? Do hračkářství. To úplně nevím, ale jdem někam. A na zmrzku! Jo. The new sound of the 80s. Suddenly you hear it everywhere. It's all beat and all talk. It tells you a story and makes you want to dance. Steve Fox examines an overnight phenomenon. Rapping to the beat. Jak mu vyhrál? Docela se nám zatahuje, takže čas jít na hotel. Jo, ještě jeden problém, a to, že musíme najít auto. Malý problém, jo. Nic hroznýho. Wow, problém nalezen. Wow. Yes. Jsem totálně jsem hotovej. Jsme tady na pokoji. A to je asi všechno. Jdeme večeřet už asi odpočívat na terasu půjdem a tak. Takže jo, uvidíme, jestli vás vezmu ještě na nějaký den nebo tak. Jestli ne, tak pak jedu na Sardiny, takže tam bude ještě daleko víc videí. Tak jo, takže bratře, řekneš něco nakonec? Já. Tak se rozluč. Bye bye. Bye bye. Mějte se krásně. Yeah.
Moc rejdi se krotíš, jak kdyby zlal Twister. Jsem crazy, hej, díky mi Sylvester. Ale ne Stallone, ale ne Stallone. Udělám 140 a vydělám melon.